Čau lidi, už mám 3 videa za den a tohle bude 4., takže 6. No tohle bude jako 6. vkus, teda jako ze všech videí, tak teďka to budeš, že budu pít šťávu, do toho si přidám minerálku, to je normální, ale pak do toho si dám piškot a sůl. A nebo ještě, aby to bylo trošku silnější, tak si tam dáme pepř. A prosím o lajky. Takže klidně se na mě dívejte. Takže šťáva. No. Tak to je docela soskovský, to bys tam toho mohla dát trošku víc. Je tam ještě toho pepře. Tak jo. Kameraman mi radí. No. Pak si tam dáme takhle. No. Bude to sice trošku málo. A nakonec přijde ten piškot. No, ale nejdřív ze všeho uklidíme. Teď tam tu soli. To bude lepší. Tak aby to bylo ještě lepší, tak počkat, to není otevřené. Ty vole, nevím, jestli to vypiju, ale jestli se tam. No, vidíte, ještě do toho ten piškot. Dej mi to prosím tě ochutnat, natoč mě. Tak jo, kameraman to ochutná. Tak to trávím taky, no. To je úplně normál. Ne, není to dobrý. Piškot už vyndáme a dál. Snězo. Fuj. Tyjo, fuj to. Ta sojovka. To nevypiju. Pojď celý. Ne, nechci se povídat. No. A viděli jste, že jsem trošku vypila. No. Konec mýho blinkajícího videa a čau. Ahoj.